Dámy a pánové, dobrý večer, Mike Godwin je tady, záznam na YouTube, live na Twitchi a moje taková v poslední době bych řekl trošičku mánie s klávesnicemi Nuphy. Kavaj klávesnice Nuphy, teda pardon, Nuphy je správná výslovnost. Ty klávesnice mě obrovsky baví a Nuphy teďka vydalo novou verzi svojí ořezové klávesnice AIR75, to znamená 75% ořez, verze 2. Já ji mám s obrovským balíkem příslušenství. Verze 2 má docela zajímavé novinky. V prvé řadě 4000 mAh baterii. Super, malinko redukovaný podsvícení, takže paráda. Neuvěřitelně dlouhá výdrž na jedno nabití. Já třeba s touhletou 96 jsem obrovsky spokojený, taky má 4000 mAh baterii a vydrží mi 14 dní, necelý 3 týdny na jedno nabití, takže jsem vždycky hrozně překvapený, že už je baterka vybitá a že musím znovu nabíjet. Už má tahle ta klávesnice nožičky, jestli si vzpomenete, jestli jste viděli 60, tak tam měla jenom takový ty magnetický nástavce, neměla výklopné nožičky a podobně. A zároveň s tím, k tomu v předobjednávce, dávali, moment, tak ano, dávali set shine through capů, to znamená kláves samotných, keycapů, průsvitný. Takže si z toho rovnou uděláš parádní, krásný RGBčko za $0 navíc. Beru, dejte mě troje, ne, nejde to, jenom jedny. A já jsem si k tomu ještě objednal armrest, takovej kouřovej, mléčnej. Na to se taky podíváme, k tomu mám jednu velikánskou výčitku a dostal jsem speciální dáreček. Vlastně takhle by to mělo být. Dostal jsem takovejhle dáreček. Já jako nevím úplně, kde by si chtěl nosit takhle velký oznáček. Enamel pin. Ale podíváme se na to, vybalíme se to. Takže pojďme na stůl a postupně jedno za druhým. Já tyhle ty klávesnice miluju. Já už jsem ji samozřejmě měl vybalenou, já už jsem se na ní díval, mě to nedalo. Že jo. Ten kawaii style nemusí sednout každému. Není to pro každýho. Ta barevnost je fakt trošičku divoká. Jo, máš tady žlutou, červenou a ještě do toho zelenou. Tady je to vidět. Zelený escape, červený enter, žlutý mezerník. Není to pro každýho. Je to takový fakt nadivočelý. Ha, nová Nuphy holčička, takže nová kawaii holčička. To mě baví, tady je zároveň s tím návod, ten si hned vytáhneme, klávesnice. Tu vytáhnu až za chvilku, protože tady v balení je spousta dalších věcí. V prvé řadě USB kabel, tady na těchto kabelech cením, že jsou poměrně robustní, masivní, těžko se zlomí, byť to není opletový kabel, tak mám USB-C, mám ho zase v tom USB-A, USB-C, mám ho zase v tom kawaii stylu, s čímž já jsem mega spokojený, líbí se mě to, ty kabely používám. Jo, jsou fakt dobrý. Dobrý, ok, nebudu to balit. A mám tady další dvě krabičky. Takže tohle celý může pryč. Tak a tak. Takže tady v téhleté krabičce mám vytahovací nástroj, ten budeme potřebovat, ten použijeme. Zase laděný ve stejných barvách. Tohle se mně neskutečně líbí. Mám unifikovaný projev. Takhle zapsaná značka do podvědomí. Je něco neskutečného. A zároveň zase mám na test pár jejich spínačů, konkrétně nových spínačů. A mám tady dongle s úchytem na kabel. Takže kdybych chtěl být trošičku akčnější a vědět, že nestratím tenhle ten dongle, donglish, donglov, tak ho můžu chytit skoro na jakýkoliv kabel. Dobře, a z tohohle už ho nikdy nesundám. Mám to prostě na kabelu. Super easy peasy pro přenášení. Za mě výborný, za mě dobrý. Tak ryb, nebudu to z toho sundávat. Mikrospínače. Úplně nový mikrospínače. Toto je mikrospínač s plynulým chodem. Dáme si mikrofon k tomu. Toto je tactile. Toto je tvrdší tactile, ten je hrozně příjemný, ale je docela náročný na něm dlouhodobě psát. A je trošičku hlučnější. A tyjo, tady tenhle je hodně tvrdý. Toto je, wow, toto si neodhadnu tvrdit, co je, taky mě to přijde jako tactile, že má takový jako doset a olivová barva. Absolutně nový mikrospínače od Nuphy. Další, co tady mám, jsou náhradní klávesy. Strašně, obrovský moc, se mě líbí tahle ta klávesa. Kdyby byla shine through, průsvitná, tak už ji házím na tu klávesnici. Ale vzhledem k tomu, že my budeme přehazovat klávesy, budeme si s tím hrát, tak to nevyužijeme a nepoužijeme. Jedno další obrovský plus u téhleté klávesnice je, a to, že má už nastavení i v Macu a všechno, připojím si kabel, spustíme si nastavení, skrzevá online rozhraní a jsme absolutně vysmáti. Docela cením, že k tomu dávají tyhle ty krytky, protože si zajistíš, že ti nebude padat prach do klávesnice. Rožneme si na to trošku víc. OK. Příjemná, sympatická nastavení Windows Mac. I pro Mac mám hozeny nastavení na Windows. Nastavení vypnuto, kabel, bezdrát. Kabel je jasný, připojím kabel a frčím. Bezdrát s donglem 2,4G, bez donglu Bluetooth 3x. OK? Nožičky. Hurá, jsou tady nožičky. A mám je úplně stejně jako na té velké verzi. Vyklopitelný, podložený silikonem. V obou dvou případech vyklopení je tady silikon. A samozřejmě i v té základní verzi je tady silikon. Ah, to je prostě boží. Mám rád tenhle ten styl unboxingu. Co je docela OK, když tu klávesnici zapnu na bezdrát, mám průhledný spodek, takže vidím na to, co se děje. Když se jako mrknu, jo, prostě jako mrknu se, je hele hustý. Ta klávesnice zvládá nějaký základní nastavení. Úhel, výšku a všechno má úplně stejnou jako AIR96. To znamená, když je dám vedle sebe, necháme na těch nožičkách. Celý ten sklon je kompletně stejný. To cením, to cením. Neznikne mi v tom rodeo, neznikne mi v tom nepořádek. Pokud uslyšíte nějaké podezřelé pípání a podobně, je to tím, že mě chodí zprávy na Discord, na Messenger, etc. Teď mi bliká, že nejsem připojený. Takže pojďme do základního nastavení, pojďme se podívat, co zvládnu udělat s klávesnicí v rámci FN kláves a zkratek. Výběr connection modu. Tak, to máme řečený už. System selection máme taky řečený. Wireless device, FN a 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 jsou Bluetooth, 4 je dongle. Takže FN 1. Bliká mi, já si jdu zároveň otevřít nastavení systému a jdu si připojit na Bluetooth tuhletu klávesnici. Rychlý spojení, velmi jednoduchý, rovnou se mě Mac ptá, jestli chci zapnout průvodce nastavením, etc., etc. Takže výborně, absolutně žádný problém. Co tady máme dál? Klávesnice je připojená k Macu už. Left side RGB, ukazuje mi, že mám caps lock zapnutý. Ano. Potom žlutě, že jsem na drátovém módu. Modře, že jsem na Bluetoothu, to jsme viděli. A zeleně na 2,4G. Ukaž se. FN 4, zeleně čeká na 2,4G. Ano. Modře Bluetooth. Další, co vidím, nastavení backlightu, FN a šipky a FN a hranaté závorky. Takže FN, vybírám si režim, šipka doprava, potom vybírám barvy toho režimu a šipka nahoru dolů, vybírám intenzitu podsvícení a hranaté závorky doleva doprava, vybírám intenzitu, rychlost. Jo? Takže můžu od velmi pomalého po velmi rychlý. Samozřejmě můžu i takhle to podsvícení vypnout. Je tady strašný randál režimů a líbí se mně jeden režim, který má plynulé souvislé podsvícení, ale ještě indikuje namášnutí klávesy. Jinak je tady spousta režimů, jo, který si různě probliknou. Asi toto úplně ideální nastavit potom v softwaru. Tam budeme potřebovat každopádně Chrome. Těch režimů je tady fakt šíleně moc, tyjo. Stejně tak si můžu změnit režim těchto těch bočních indikátorů a tam potom musím mít FN, M a zase šipka, lup, lup. Řekl bych, že boží. Jo. A zase i tady, pojďme se vrátit třeba do tohohle režimu, můžu řešit rychlost a můžu řešit intenzitu podsvícení. Strašně se mně líbí takhle ten kousíček nad, toto se mně fakt líbí. Jo, je to příjemný, jak to proplouvá, dělá to hezký efekt a přitom mě to neruší v rámci očí. Power saving mode, jasně, zapnutý power saving mode, vypnutý power saving mode. Stav baterie, žlutá, asi do půlky nabitá. Neprudí. Screenshot, buď takhle, nebo FN takhle. Ta klávesa k tomu vyloženě vyzývá, to mám úplně stejně i na té větší klávesnici. Další komba. Baterii, jasně. Factory reset, když by se stalo, cokoliv bych pokazil, nefungovalo by mě to, jak to fungovat má, tak loop, factory reset, hned tady vedle power saving módu. A potom samozřejmě VIA keymap konfigurátor. To si připojíme, vyzkoušíme, uvidíme, co z toho vyleze. Každopádně jako první objednal jsem si úplně nový brown switche. Rychle přehoditelný, funkčně přehoditelný, pohodlně přehoditelný a pod tím je potom ledka. Jo? A my posundáváme všechny klávesy jednu za druhou. Teďka vás budu chvilku nudit, takže uděláme takový sestřih a půjdeme tam dát Shine Through Caps. To je příjemný. Mají ty režimy fakt dobře udělaný teďka. Mají jich víc, než měli. A působí to velmi, velmi sympaticky. Působí to obrovsky uvěřitelně. Působí to na mě takovým jako krásným dojmem. Byť ta klávesnice jako je low profile a není ale nejvíc low profile, jakou jsem kdy v životě viděl. Tak přesto se mě to obrovsky líbí. Různý přechody, různý režimy. Samozřejmě můžeme dát rychlost, že jo. Teď je to trošičku jiný kafe. Teď je takový hodně schizofrení. Když to zpomalíme, je to krapet příjemnější, tak to nedve do očí. Tak každá ta klávesa... Mně se líbí, že to nesvítí úplně kolem. Jo, já, že když teďkom jako zhasnu trošičku víc, tak ty klávesy nesvítí kolem. Neprosvítají kolem. Fakt má člověk pocit, že teďkom před sebou má takovou jako trošku hračkárnu a prostě svítí jenom samotný klávesnice. Neprosvítají moc do boku. To je mně hrozně příjemný. Tak. Nejnižší 1, 2, 3, 4, 5. 5 levelů. 5 levelů podsvícení. Červená. Zase si rožneme na chvilečku. Červená je furt takhle zviditelná. V tom třeba Keychron pro mě kulhal. Jo? Ta červená se mě nějak jako úplně extrémně neukazovala. Tady je dobrý, že nejenom volím intenzitu podsvícení, ale toto je vlastně heatmap de facto, jo. Malinkatý rožnutí a čím víc do té klávesnice mydlím, tím víc heatmap, doslova bychom ne heatmap. A pěkně udělaný, fakt pěkně udělaný. Nice. Tady zvolím jiné barvy, asi potom v podrobnějším nastavení. Toto je přesně to, o čem jsem mluvil. Dáme si červenou a tady vidím, že namášnutá klávesa se mi rožne jinak. Toto se mně speciálně hrozně líbí. Toto je fantastický režim. Pro hráče absolutně fantastický. Toto je výborný, tyjo. Wow, super. A i tady to můžu zrychlit nebo zpomalit. To znamená ťup, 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 skoro to není vidět. Zpomalíme. A docela trvá, než se ta klávesa zásne. Jo, zůstává mi to krásně promítnutý. Tady už mi to odchází, tady mi to ještě krásně svítí. Perfiš. Takže toto prostě zamrznu ty klávesy. Do té doby, dokud nepřekliknu, jo, tak mě zůstávají zamrzlí. Je mě to sympatický. Je mě to fakt obrovsky sympatický. Teď si dáme světlo, protože poslední věc, která přichází na řadu, dámy a pánové, tu klávesnici necháme takhle, protože poslední, co přichází na řadu, je armrest. Tak. Designed by Nuphy Studio in Shenzhen. Poctivá Čína, ale Číňani v tomhle jdou fakt nářezy. Ta klávesnice rozhodně nepatří mezi nejlevnější, stojí nějakých bratrů $120–130. OK, armrest. Armrestík je akrylátový, logo Nuphy a to je přesně ono. Jak je to matný, chvilku se potom budeš smolit a necháš na tom obrovskou stopu. Jo? Chvilku se potom smolíš, v tom matu to není úplně šťastný. Znamená, že tohle toto, buď to celý ogrintáš, voslintáš jako slimák a prostě dáš tomu zabrat, protože to budeš chtít jakože souměrně, takže celý prostě voňahňaný, anebo to pořád pucovat a leštit. Pořád, pořád a pořád. Ten armrest nemá žádný magnetický přichycení, nic. Prostě takhle si ho postavím. Mám tady silikonové capky, 4, ty jsou protiskluzový, takhle si ho postavím a funguju. Toto rozhodně není must have, toto je víceméně, jako bych řekl doslova písmene blbost, úplná zbytečnost. Totální zbytečnost. Totální. Totální. Bez diskuze. Ah, tady je to vidět. Jak jsem to oťapkal. Oh, toto je věc, která mě šíleně vadí. Jo. Jak je to voňachňaný a na to prostě šáhneš. Bum, a je to tam, tyjo. Le. A to není dobrý. Toto není úplně ten nejlepší nápad. Jo, zamatněný materiál, který takhle zlape, to je strašně špatný. Toto je smutný. Takže asi na chvilku pryč, toto fakt jako odmítám používat. Teď nám zbývá jedna dobrá, zajímavá věc. Pokud chci konfigurovat klávesnici takhle na Macu, za letu, bez použití aplikace, stačí napsat do Google Nuphy konfigurátor a tady VIA Usage Guide je to, co potřebujeme. No a samozřejmě Use VIA App, pojďme se na to podívat. USB Detection Error, v pořádku, protože my potřebujeme otevřený ten Chrome, který s tím jediný komunikuje. Chrome se mi krásně načítá. Ano, připojit. Tak, stáhneme si JSON file pro konfiguraci. uložit, přehodíme se zpátky do Chrome, dáme load, lup, pěkně, show matrix, vidím zapojení v matrixu, dvě definice, Nuphy AIR75 verze 2 a jsme tam. Můžu konfigurovat absolutní základ. Na každou klávesu můžu přiřadit přesně, co chci. Což znamená, že třeba tady můžu prohodit control s optionem a tak dále, a tak dále. Jo? Control s komandem, můžu si dělat absolutně, co chci, podle toho, jak mě to vyhovuje. Můžu si nastavit přehrávání médií, můžu si vytvořit makro, což znamená, pokud chci tvořit makra, tak zajdu sem, mám možnost 15 přednastavených maker a mám možnost si nahrát cokoliv, takže no makro yet. Můžu nahrávat pouze ve full screenu. Tak OK, dobře. Stop. Zmizíme z full screenu. A můžu... Můžu to nějak editovat? Ne, prostě tak, jak vytvořím makro, tak si ho můžu uložit. Undo changes, undo changes, takže ještě jednou. Stop recording. Je to docela nepříjemný, že pokaždý musím do full screenu. Mám nahraný makro a dál s tím můžu to úplně základně editovat, odebírat jednotlivé části toho makra. A to je vlastně všechno. Jo? Můžu vytvořit nějaký execute, což je docela dobrý. Můžu si uložit nastavení. Můžu pracovat s vrstvami. Mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vrstev. Což znamená, že si můžu udělat spoustu nastavení. Můžu si udělat neskutečný kvanta nastavení pro takhle malou klávesnici. Takže tahle ta malá klávesnice dokáže potom pracovat s, řekněme, bratru, jestli je to 7 vrstev a mám tady 75% ořez, kdybych vzal v potaz jenom ty klasické klávesy, to je 24 písmen, krát 7, to je neskutečný kvantum kombinací, jo. Je výborný, zase, mysleli na to, Keychron má jenom 4 vrstvy, tady mám 7 vrstev a můžu s nimi pracovat, jak chci. Speciální klávesy, absolutně všechny, undo, any key je skvělý, skvěle, to jsem vidím poprvé, ne, tyjo. Jakákoliv klávesa, any key, lightning, custom, nádhera a podsvícení. Takže teď aktuálně máme Reactive a máme tady Solid Color, Gradient, Left Right, Breathing, Pinwheel, Spirála, Cycle, Rainbow. Tyjo, je tady toho strašný randál. Je tady toho strašný randál. A to Reactive se mně prostě líbí absolutně nejvíc. A je tady několik Reactivů. Jo? Reactive Wide. Reactive wide. Dobrý. Pojďme další. Reactive multi-wide. Jo, ten ještě. O kousíček širší nebo něco. Reactive cross. Jasně. Reaguje mi do kříže. Reactive multicross. Mně přijde jako sorry, úplně stejný. A dobrý, možná jsem jenom slepej. Reactive nexus. A reactive multinexus. Color. Můžu si vybrat absolutně barvu, jakou chci. Sitá červená, effect speed a brightness. OK. Stejně se mně nejvíc líbil asi ten obyčejný reactive, který se mně fakt hodně líbí. Reactive a to je fakt podle mě top notch, protože prostě mám podsvícenou klávesnici s tím, že se mi zvýrazňuje, na co jsem klikl. Příjemný. Příjemný. Celý nastavení té klávesnice je obrovsky jednoduchý. Je to relativně intuitivní, používat originální kabel, o tom jsme se přesvědčili, udělal mi to trošičku nepořádek v mým systému a nastavení samozřejmě potom vždycky uložit. Můžu si ho vyexportovat, kdykoliv si ho můžu nahrát znovu zpátky. 7 vrstev. Neskutečně cením. Nevím, co to bylo, 7 vrstev. Jakože bro, jo. 7 vrstev neskutečně cením. A fakt se těším, až vydají AIR96, to znamená tuhle v podání verze 2. Okamžitě do ní půjdu. Okamžitě. Úplně mi vypadlo tohle. Takže se na to jdeme mrknout. Pojď mi hop. Je to uchylný. Je to uchylný. Toto je uchylný, tyjo. Magnetka. OK. Hej, fakt normálně, budeš to nosit jako označek někde. Kámo. A já se bodnu, ne, dobrý, OK, žiju. Custom keyboard za 3, 2, 1. To si děláš srandu, ne? Kámo. Hej, kdyby to tam pořádně drželo, bude to nositelný, ale... To jako instantně ztratíš, bráško. Ale zase pozor, toto je magnetka, to půjde hodit někam, kde to bude magneticky citlivý, třeba na nějaký hard disk. Magnetka. Strašně slabá magnetka, mám kovové nohy na stole a strašně slabá magnetka nedrží na stole. Nosil bych to, kdyby... Jo, klidně bych si to dal na batoh nebo někam. Ale to ztratíš 300 z místa. Takže jako hele, dámy a paní z Nuphy, já vám děkuji, stržte si tohle příště do... A třeba do balíčku někomu jinému. Jo, děkuju za pochopení, mějte se krásně, skládejte básně, buďte v pohodě a tak dále. Já tyhle ty klávesnice miluji. Já s nima mám takový docela zajímavou, s těma klávesnicema z Nuphy a z Keychron mám takovou docela zajímavou zkušenost. Keychron mě zlobil z Mac Studio M1 Ultra, ale mýho kamaráda z Kabona to absolutně nezlobilo na Mac Mini nebo na něčem takovým, jo? Mě totálně nezlobí Nuphy klávesnice. Žádný problém s donglem, žádný problém se synchronizací, žádný problém ze vzdálenosti, prostě nikde žádný problém. Z Kabona zlobí Nuphy se vším všudy, vynechávají mu znaky, laguje mu, dělá nepořádek. Takže to máme tak jako dobře rozhozený a jsem rád, že jsme každý u jiné značky, že necedíme oba dva jedno a to sami, což je paráda super. Odebírat, lajkovat, sdílet na YouTube, přijít za náma live, na Twitch, pokecat si. Tohle to bylo asi trošičku delší, trošičku nudnější, ale je to věc, která mě hrozně baví. A díky tomu za váma půjde několik klávesnic teďka, co vy, co přijdete na stream a co jste na streamu, OK? A čeknout mi Ko-fi. Za každou podporu. Budu předem rád. Díky, mějte se krásně, já vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne, pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život, rozmazlujte se. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau!